Takže tady je pravá 0. Za ní 40. Pravá 0, 40. Levá 4, vnitřkem bláto. Probrzdí do pravé 4 přes hranu. Bláto možná. A do pravé 4 přes horizont. Bláto obráceně klopená. Jo, do levé 4 krátké přes horizont. Ne vnitřkem, jo. 50. Pravá 3 krátká. Do levé 2. 80. Do levé 2. 80, jo. A je pravá 3 ne vnitřkem bláto. 3 ne vnitřkem bláto. A 30 horizont. Bláto, jo. Jo, a 20, levá 1 ne vnitřkem, probrzdí do pravé 3 bláto, do levé 0. Levé 0, jo. Jo, probrzdí pravá 3 bláto, do levé 0. Jo, a 30, levá 3 dlouhá ne vnitřkem, do pravé 4. Do pravé 4. A ta je do 2, 20. Bláto. Jo, levá 2 dlouhá, přes horizont. A do 1 dlouhé a 50. A je brzda, pravá 4 přes horizont, ne vnitřkem svině, ta hnusná. A 30. 30. Levá 3 ne vnitřkem. 40. Levá 4 krátká, ne vnitřkem. 70. Ne vnitřkem, 70. Bláto. Jo. A je horizont, pravá 2 krátká, do pravé 0 dlouhé kope. 2 krátká, do pravé 0 dlouhé kope. A 50. Ty vole. Levá 1 ne vnitřkem, tak v klidu, ne vnitřkem. A horizont další levá 1, do pravé 3 dlouhé. A ne vnitřkem rozbitý a brzda horizont 20 levá 4. Za touhle je brzda horizont 20 levá 4. A je do pravé 3 ne vnitřkem. Do pravé 3 ne vnitřkem. Jo, a je horizont, levá 2 přes horizont ne vnitřkem. Do pravé 3 ne vnitřkem, do brzda levé 5 ne vnitřkem, bordel bláto. Teď je levá 5 ne vnitřkem, bordel bláto. A pravá 3 krátká, ne vnitřkem, do pravé 3 ne vnitřkem, bordel, 80. A je brzda, brzda, levá 6 otevře, bláto. Do pravé 2. A pravá 2 otevře, probrzdí, utáhne, do 4 krátké ne vnitřkem. Otevře, probrzdí, utáhne, do 4 krátké ne vnitřkem. A je 20. Levá 1 ne vnitřkem, do pravé 3 krátké ne vnitřkem bláto. A 20. Pravá 0, do levé 3 ne vnitřkem, pravá 0 do levé 3 ne vnitřkem. A 60. Levá 2 krátká ne vnitřkem, do pravé 0. 50. Pravá 3 ne vnitřkem, bláto. A 20. Pravá 2 do levé 4 ne vnitřkem. Pravá 2 do levé 4 ne vnitřkem. 30. Bláto, jo, jako svině. Jo. 30 hub. A 30 levá 0, brzda horizont 20, pravá 5 bláto. Za horizontem je 20 a pravá 5. Bláto. A 30, brzda levá 7, ne vnitřkem. 7 ne vnitřkem. Do pravé 4 bordel. Je tady bláto. Jo. A do levé 2, do 1 dlouhé a probrzdí do 3 utáhne. 1 dlouhá a do 3 utáhne. A do pravé 2, 40. Bláto. Jo. A je horizont. A 20, brzda odboč levá 4 na široký. Na široký odboč. 80. Bláto. Jo. Pravá 0 a 30, levá 2, do pravé 1, 50. A je pravá 3, probrzdí utáhni, do levé 8 dlouhé. A 100. A je brzda, pravá 8 dlouhá, ne vnitřkem. Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. Ne, do něj ne. Dobrý. Ach jo. To nevyjedem sami. To nevyjedem sami.
Běž to zorganizovat, prosím tě.